Pane Koupku, Plzeň zůstává v aktuální sezóně neporažená. Ten bod z Liberce berete i vzhledem k tomu, že v úvodu měl váš soupeř velké šance? No tak, nejsem s tím spokojený, určitě ne. Samozřejmě měl několik nebezpečných situací, Liberec začal intenzivně, asi tušili, že se musíme trošku rozběhat po čtvrtku a chtěli to využít, takže tam jsme nějaké věci přestáli, pak jsme se dostali do hry my už a měli jsme asi dvě nebo tři vložené šance, Bár nám sebral gól, Liberec stále hrozil z bejku a druhý poločas jsme si dali gól vlastní sami, to se stane, jo. Prostě se Marianovi to tvrdoně stalo, jinak chytal velmi dobře, výborně, no a pak jsme museli dobejvat, dělali jsme nějaké změny. A ten závěr, tady tu situaci s Jirkou, nechci komentovat. Podepsala se na vás ze začátku unava, vy už jste to možná trošku naznačil, protože ten program je opravdu náročný. No, tak jsem to říkal, asi trošku jsme se měli obavy, že to bude chvíli trvat, tak to vždycky je, tomu se asi musí dostat po tom pohárovém vandru, když ještě cestuje navíc ven do tempa. Dostali jsme se, ale ten začátek to bylo znát. Mluvil jste o Marianu Tvrdoňovi, že i takový moment se brankáři stane. Vykoupil se u vás třeba trošku tím zázračným zákrokem tady v závěru? Určitě. To měl tam v tom nástupu měl několik výborných zákroků, takže já se na ně nezlobím, to se stane prostě. Markovič a Adu, dvě nové akvizice ve vaší skvadře. Jak jste byl spokojen? Adu jste stahovali po 60 minutách. Markovič odehrál celý zápas. No tak samozřejmě Adu se musí zapracovat jako útočník, je to mladý kluk. Škoda, že mu asi centimetry sebrali gól, jinak by už měl zápis. Měl tam velkou obrovskou šanci, musím se to podívat, tam to měl dát asi. Jo. Tam nějak z malýho vápna prostě nebyl dostatečně důrazný, nebo mu to chytil brankář, takže to byla velká šance, takže mohl se zapsat, jo, a Marko prokázal zkušenost. Tři body to nejsou, ale alespoň jeden důvod k oslavě dnes máte, 73. narozeniny, takže za redakce O2 TV Sport všechno nejlepší. Děkuji, ale nevím, jestli to je důvod k oslavě, no, musím se zamyslet. Díky za rozhovor. Děkuju.